Tak, a tady má být něco s Čeklaudem teda. Proč už není replay, co býval? Od února jsme spojili replay a tutoriál, nevím vůbec, co to je, a z hardcore herního pořadu se stal více mainstreamový pořad. Tuto změnu neprosadila Prima, pro tuto změnu se pro rozhodla produkce pořadu, neboť dělat hardcore pořad pro hráče momentálně v televizi neudržitelné. Naopak Prima měla velký strach, co se stane se sledovaností, za už poslední hardcore hráči neodejdou a replay půjde do věčných lovišť. Zatím to vypadá, že risk vyšel a sledovanost se nejen udržela, ale šla nahoru. Ne rapidně, ale šla. Cílovka kůlu se za 13 let, co replay vysílá, změnila a na svět přišly sociální sítě a hlavně youtuber a streaming. Víte, že když replay začal na kůlu, tak ještě nebyl ani Instagram na Androidu. Pamatuju si, jak jsem s bětkou kroutil hlavou nad tím, proč vám dělat storíčko, které za 24 hodin zmizí. Víte, že první díly replay byly na Vimeo, neboť YouTube neuměl nahrávat více jak 15 minut? Okay. Proč už nejde dělat pořád v TV pro hardcore hráče? Že někdo nekouká televizi, to je jednoduchý. Je to prosté. Gaming ovládli streameři a YouTubeři, říkejme influenceři. Všeobecně po poklesla důvěra k novinářům, a to i herním, a kdo se nestal influencerem, jakoby nebyl. Když replay začínal, nestačili jsme si vybírat, co v pořadu ukážeme. Distributoři se předháněli, kolik konzolí dostaneme a jaké příslušenství. PSVR mi dokonce přišlo s krabicí, kde bylo vyryto moje jméno. Preskyty jsme měli v každé poličce a když jsme chtěli do soutěže nějaké hry, dostali jsme desítky kusů. Kdo to píše? Ten článek? To je Tukan? Nebo nějaký ublížený na obrázku můžete vidět několik PP. PP? Co je PP? je product placementu. A, ah. jo, jasně. Notebook, dva placený plagáty v pozadí a v týdenní soutěži drahý mobil a 10 her Dirt 3. Nebyly to úplatky, ale dárky, které jsme mohli rozdávat. Za celou svou kariéru jsem nezažil, aby nám někdo nutil upravit hodnocení recenze. Před Ripplem na kůlu byly spoty na Battlefieldy, na jiné hry od Senegy a EA třeba dělalo vše proto, aby se dostali do pořadu s nějakým preview a tak dělali všechno možné pro exkluzivní obsah. To vše je pryč. Nejenže presky ty dnes nedostávají novináři, ale dnes už je problém dostat od distributorů hry na recenze. Co? Někdy dokonce vidíme, jak streamer se čtyřmi... se čtyřista... Čtyř, čtyřmi sty? Čtyřmi sty Lidmi online na streamu, někdy dokonce vidíme, jak streamer se čtyřmi... lidmi online na streamuje, se zavětu na streamu je, hraje, týden s předtím hru, kterou jsme ještě ani do redakce nedostali. Rozbaluje na streamu Preskit, dropuje fanouškům klíče a často je dokonce placen, aby hru hrál aspoň tři hodiny a to za takovou částku, která by pokryla výrobu pořadu na půlku měsíce. Ehm, jakoby chápu, že je sere to se čtí. Jako, že, že máš 400 lidí. Každopádně, tady to bylo k čemu? K nějakému, vole, Nintendo nebo? Jo, Nintendo. Já nevím, k jaký hře to bylo. Každopádně, eh, za to... U... Jo, k Zeldě to bylo. Jo, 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 k Zeldě. Každopádně, Petr za to určitě prachy jako nedostal, jo. Takže, nevím, co tady, jakoby, tady to za obvinění, nebo jak to mám říct. Jo, to je úplně nesmysl za prvý. Jo, vě, většina, většina her, co takhle vychází, tak za, za ty hry žádný prachy nejsou. Jo, 98%. 98% her za to, ne, to nedostaneme ani korunu, když to hrajeme. To je čistě dostanete klíč, odehrajete čas a to je celý. Jo, prostě tam, tam nejsou žádný jako peníze za to. <laughs> Každopádně líbí se mi, jak tam jako vyhlásili. zrovna Petra. To je vtipný, no? Jo, kámo... Uh, Jakoby rozumím, rozumím, proč jsou ublížený, ale zrovna Petra jakoby hraje pravidelně, hraje pravidelně velký releasy a prostě některý z těch her nejsou tak vhodný na Twitch, jako jsou na něco jiného, jo, takže tady jako se samozřejmě musím Petra zaspat, eh, zaspat. <laughs> zastat. Oni ho nevyhlásili, Petr nemá 400 lidí, no ale tady je, že li, jak streamer se 400 čty, lidmi něco vole rozbaluje a je tady jeho fotka, takže jakoby, nejo, nevím, kolik měl lidí na Zeldu, Petr. Nejo, tady jste konkrétně Zelda, tak se můžeme podívat Zelda. A jako spadlo to až na 400, no. Ale, ale jakoby pořád, kámo, i těch 400 lidí, jo, na obranu Petra, i těch 400 lidí, když se na to bude koukat, tak to bude mít větší efekt, než pořád v televizi. Prostě sorry, to je realita. Jo, to, to, už to už prostě, to, já se omlouvám, ale prostě to tak je. Jo, tady jste vyloženě, tady jste vyloženě jako ublí, ublížený, uh, článek, nic víc. Jo, a to zrovna já se Petra, dejme tomu, zastávám poměrně vzácně, jo, ale tady kámo, jako zrovna Petr hraje tady z ty hry bez ohledu na to, kolik tam má lidí, Řekl bych, že se jako dost snaží v moment, co se mu to líbí, propagovat i hry, které prostě nejsou uh, na Twitchi tak populární, jo. Často, vole, si z toho dělám prdelek, Petr prostě odehraje hru, na kterou má 300 lidí a pak řekne, že to je hra roku, víš. To prostě... Jako zrovna, zrovna tady, zrovna za Petra by měli být rádi ty distributoři tady v tom. Jo, protože, vole, vždycky tady z toho jako... Vždycky tady se to jako pušuje. Jsme přišli z televize Public na Prima Cool, tak nám Sony do redakce poslala tři konzole a šest ovladačů. My si nakoupili uh, grebovací krabičky a všichni byli happy. Xbox nám dokonce poslali drátové ovladače navíc pro Xbox 340 jako bonus, abychom nemuseli nabíjet. Kabel měl snad 5 metrů. Konzole do soutěží jsme dostávali po XX kusech a když vyšla PS Vita, měli jsme jich v soutěži 7. Dnes máme v redakci jednu PS5 konzoli a PSVR, jsme dostali jen na týden půjčený. <laughs> kdybychom, kdybychom jsme chtěli, já mu, ať už tady to psal kdokoliv, tak jako by stěžovat si na uh, jak, jako by streamery v podstatě, nevím, kdo je Vojta Novák, nevím, kdo je Vojta Novák, každopádně jako ten článek je fakt strašný, sorry. Jo, to je, jak kdyby to psal Vojtas, ano. Kdybychom jsme chtěli PS Plus, museli bychom sepisovat elaborát, proč to potřebujeme a jak to vůbec využijeme. Směšné, že? Investice do reklamy v replay od herních distributorů za poslední tři roky nepřevýší částku 40 tisíc korun, což je mnohem méně, než dostane streamer za tři hodiny hraní hry. Který streamer dostane mnohem víc... OK, počkej. Uh, to myslíte, ne? To je Redfall. Mělo to Redfall. To naráží na Redfall, ne? Jak měl Vojta. Protože tady to... Jak... Hele. Kámo, 40 tisíc korun je absolutně ab, absurdní částka, aby někdo dostal. A jediný, co vím, že Vojta sám říkal, že dostal fakt jako raketu za to, že hrál Redfall, protože ty, ty, ty distributoři nebo ta agentura, co to dělala, tak byli úplně dementní a nabídli mu za to úplně nesmyslný deal. To bylo promo. Ale by běžně za hry nedostaneš ani tisíc korun, na to 40 a ještě k tomu, že tam je podaný, že to je mnohem méně. Co to je za... Jo, e, jako... Prostě vtf, tento trend není jen v herním světě, nejsme v tomhle výjimeční. V autoprovozu se taky taková vlna přehnala, mám pocit, že to trochu přechází. Akce pro influencery jsou pořád, většina značek už uznala, že potřebují i odborníky. Pro je v tom, že když chceš koupit auto, tak je to docela velká investice, takže projde star všechny recenze. Když jdeš do kina nebo kupeš do 2000, tak ta investice není. Vás nechápu. Nebrečíme, přizpůsobujeme se. Může to vypadat, jako když brečíme nad rozlitým mlékem, ale není to tak. Díváme se dopředu a zkoušíme nové formáty, oslovujeme neendemické partnery. Pokud bychom pořád neměnili a stále nevyráběli loukost, tak už tady dávno není. Proto se v pořád objevuje suchánek, zajímavý host, který nutně není nerd, geek nebo hráč. Dostáváme to od hardcore fanoušku sežrat, ovšem nic moc s tím neuděláme. Čísla zatím televizi točí správným směrem a nějaké sponzory také máme. Bez nich by pořád vůbec nebyl. Prima ho nedotuje. Vize je taková, že pokud by si díky sledovanosti pořád vydělal víc peněz, investovali bychom, do obsahu na YouTube. Replay si za 13 let prošel několika krizemi, odešli hlavní moderátoři s celou redakcí do vlastního pořadu, ovšem déle jak tři měsíce nevydrželi. Kvůli obchodním machinacím a jednoho podvodu jsme přišli také o všechny sociální sítě, teď se jmenují Reconnect. Tím přišli o spousty inzerentů a zatím jsme to všechno přežili. Jestli přežijeme i rok 2023, 2024, se uvidí, může přijít ještě větší krize, než je COVID a válka. Budeme bojovat dál, dokud to nepůjde. A dokud to půjde, tak pořád vyrábět nejlepší nejlepšího vědomí a svědomí. Já to skipnu, protože ten alert už tady nemá být. Uh, celé mi to přijde strašně ublížený. Bůbů na televizi už se nikdo nedívá, všichni sledují streamery. No hele, je, ten článek by nebyl vůbec problém, kdyby tam prostě bylo jako stěžování si na to, že... že, že Hele jo? Kdyby to, kdyby to bylo pro ní stylem, že prostě teďka mají většinu, většinu pozornosti streamery a ne televize a tak dále, tak je to věc, kterou docela jako pochopíš. Každopádně mně připadá fakt trapný takový jako útočení do, do, do nějakých streamerů, když prostě, vole, uh, hele, ty, ty agentury, které tady to dělají, nebo ta distribuce, tak asi ví, proč tady to dělá, jo? Teď já neříkám, že já dokážu udělat hře lepší promo než replay, jo? Ale třeba Vojta... Kámo, já jsem si tím 100% jistý, že Vojta udělá lepší promo nějaký hře než replay v moment, co to dobře odstreamuje. Jo? Takže jako tady to stěžování si na nějakých 40 tisíc za stream nebo co, kámo, to je, to je absurdní případ a připadá mi o to víc absurdní, že to tady je podaný stylem, že to je jako běžná věc. Jo, je, že, to je jako běžná věc, prostě to, tohle není běžná věc. Já ty přemýšlím, za jakou hru já jsem dostal zaplaceno, za raid, za raid Shadow Legends. <laughs> jo, takže jako já vole, fakt nedostávám peníze za to, vle, že hraju nějaký hry. Já dostávám, já dostávám hry jako free, v úzovkách free za to, že je od streamu a to je celý. Jo, to je celá, celá, jako, celý jako promo. Jo, jedinou hru, kterou jsem vysomroval úplně free, ani jsem ji nemusel, musel streamovat, bylo Diablo, což bylo super deal, musím říct, čet, Protože Blizzard dal prostě normálně tweet, že mají klíče pro kreatory, ať si je redeemnou a ty klíče šly redeemnout a normálně tady z ty hry, když jakoby vycházej, tak mají to, že ty musíš poslat potom, jak jsi to odstreamoval, nebo poslat YouTube video, nebo to auto Diabla, oni to mě nastaví tak, že žádný plní nemají, že si to prostě můžeš redeemnout. To jsem si prostě vzal klíč a hraju si to odstream, prostě free hra. Takže jako děkuji. Tam to bylo super, jo, ale mimochodem Diablo je fakt dobrý, takže jako to, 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 ale to, to mě vyhovalo, to bylo ideální promo. Ale jinak, jako jestli si někdo fakt myslí, že dostávají streamerzy, vole, 40 tisíc korun za, a je to ještě mnohem méně, než kolik dostávají běždě za tři hodiny hraní, to je absurdita prostě, jo, takže tak, no. Nevím, nevím. Já Vojtu Nováka znám jako to jméno, každopádně ten článek působí hrozně ublíženě, podle mě to jako dalo podat prostě úplně jinak a ne takhle pasivně agresivně, plus jako kredibilitu celého toho článku podkopávají slova nebo věty jako kdybychom my jsme a tak dále, jo. to prostě působí to, no, zvláštně. Ale jakoby ten článek ale absolutně není určený tobě jako čtenáři, to jedno, komu je určený, tak je free na internetu, tak si ho přečtu. Jo, to prostě... Prostě si ho přečtu. Je tam veřejně. <laughs> je tam veřejně. To je příšerně napsaný článek, sorry, vysílá to na Prima Cool, tak by podle toho měl vypadat článek, měl by být podložený nějakými důkazy a ne psaný s chyba a chybama a ten titulek. No, je to jako zvláštní, no. To je, jak kdyby si četl blesk a říkal, že tam jsou sračky. No, ale tak to říkat můžu, ne? Bo jakoby nemůžeš říct argument na každý článek, že článek není určený pro tebe. Jako, jak to myslíš? Proč je možný, že Indiano to funguje a to ani nemají slot v TV? No, tak tady to je asi myšlený právě jako tím, že uh, je to prostě v televizi, že jo, a není to jako internetový pořad. Ale hele, já jsem, já jsem na replay nekoukal, ty vole, jakých let, jako jo, od té doby, co odešel uh, tu s zbytku, tak já jsem to neviděl, jo. Já jsem neviděl ani jeden díl od té doby, takže to já vím, co se tam děje trochu, trochu to na mě působí jako prostě zbytečný článek, který působí hrozně ublíženě, no, ale kdyby tam aspoň nebylo to vyhlášení, vole, toho streamer se 400 lidmi, to prostě upe no. úplně, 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 zbytečný, vole. A nebyla to jen ilustrační fotka. Je tam rozbaluje na streamu presky, dropuje klíče, tak to by se dělo na Petra. Dřív jsem se koukal na replay a fakt mě to bavilo. Během pár minut jsem se dozvěděl vše, co se děje v herním světě. Hry, esport a tak dále, ale od chvíle, co jsem se dostal hlouběji do Twitche, it a tak dále, tak jsem to přestal sledovat, doba se holt mění no. Mm, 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 mm. Já jsem na to koukal jako dítě hlavně, no, to už je fakt dlouho, ale jako, já jsem ten pořád měl vždycky rád, jo, mi proto připadá úplně jako absurdní tady, to, to si neberu ani osobně jako vůči mě nějak, jo, mě, bře, vole já jako primárně nejsem člověk, který hraje nové hry, jako velmi výjimečně, dejme tomu, jo, ale jako ještě ta Petrova fotka tam je prostě, ty vole, nevím, no. <tějí významení>